Čau, tady tady je Michal a Zekir. Čaute. A vítáme vás u další mapy, tahle mapa se jmenuje Acacia Wood Map a je to ta, o které jsme mluvili už poslední dvě videa, je to ta mapa na styl dropru. Tak jo. Čau, tam se musím díl prodlužovat. Můžu si pustit stopky, dneska tam mám pořád neděli, 7. ledna, teďka je čtvrt na 11 dopoledne, tak stopky běží, před asi 3 minutami jsme dotočili tu mapu Darkoakwood map, tak jo, tady vidíte, že tady ta mapa je ze 30. září 2002, tak jo, a můžeme se jít asi pádat, no máme koukám pěknou vesničku, ne, pokud se neokází, máte v rovu dělat zekru pohled, takže o mapě, spawn, pravidla, mapa. Tak, čteš se? Game mode 2. Adventure. Na peaceful resistance na 10 plus, ničeho. Voky, podržetné voky, pojďme si mapu a trefovat psa. Jo, dobře. Asi něco s bukom, nebo něco. Jo. Tak ještě jak si zkoušel, jestli máš ten game mode 2, jsem ti ho nastavil, tak... Takže mapa vyvíjí pro Gora Megazikira, o mapě mapa pro 1 až 2 hráče. Čau, to je tady opět Lucka a mám tu pro vás další mapu. Její název tentokrát zní Acacia Wood Map. A není to klasický parkour, ale dropper style map. Takže to znamená dlouhý pád a snaha se trefit do vody. Celkem je zde 10 takových částí. Tuhle mapu jsem stavěla zatím nejdéle, celkem přes 10 hodin. Ty kráso. Tak snad si ji patřičně užijete. Pády mají celkem přes 200 bloků, tak proto je v pravidlech ta render distance na 10 plus. Já mám 16, Zekir, kolik máš ty? Zekir. Má zasmuté? Nemám. Já ve 16. Jo. A ještě jedno doporučení, vypněte si mlhu. To jen abyste viděli až druhou. Hodně štěstí. Datum započatí stavby 30. září 2016 2003. Datum dokončení stavby, to tu není, ale já se vám můžu podívat. Kdy mě to poslala? Poslala mě to 1. října. Takže nějak tak. Nyní běžte do vesnice před vámi. Je tam klíč s nápovědou, co dá. Jinak já bych ráda, kdyby Zakir opět natáčel. Se ještě mrknul na tu mlhu. Kde je ta mlha, kde se to nastavuje? Detaily? Jo, mlha. Off, dobré. Čili mlhu mám vyplou. Tak si ji Zakir taky vypni, máš? Máš vyplou Zakir? Tak mi to jednak, či mám zapnutou, bo vypnutou, keď mám svejtry. Nyní běžte do kovárny, tam je ta nápověda, ok. Otevře se, klíč, dobře. Tak jestli chceš pojádat, tak se běž pojádat, co tam je vevnitř. Nyní si dejte teplo na tyto souřadnice, tak se kilpíš. A řekni, až budu moc diktovat čísla. X. 1650. No. Y5. A Z je 794. Jo. Goro na Megazekir. Kde to jsme? A tady nějaká cedulka. Vítejte. Nyní běžte nyní se prosím běžte pát do obou kováren před vámi. Jsou tady dvě nebo já tady totiž vidím jen jednu. Hele, tam vidím konec, tam vidím to konečnou. Tak taky, jak já jdu třeba tady do tý, jo. Tak, někde je ta druhá. Ó, oh, tady toho je. Tady je ta druhá kovárna. A tam už vidím místnost, tady, já se upojím, kde to je. Je tam něco v té kovárně? 3D a klíč. Tak když tak dáš ten klíč. Jsem tady za kovárnou. Tady. Díky. Když tak čekej. Klíč 2. Nyní se zase budete portovat, ale tentokrát na tyto souřadnice. Tak, Zekir. Můžu? Tam máš. X je 1796. Bude tady to vedlo určitě. No. Y 201.
A Z-ko je 799. A hurá dolů. Tak počkej, já se ty knížky pryč. Ukáž, jak to vypadá. To i tak tam mám tu mlhu. Pojď šejtry. Tak se mám vypnout, já se asi vypnu. A za kým se netrefil? Off. Nevěděl, co je voda, či ty malé bodky, alebo ty větší. Ty malý. No, musím zjistit. Tak já to taky zkusím. Ty vole, co mě trefím, ty vole. Ty vole, těsně, ale spadl jsem přesně na okraj. Přesně na okraj. Aha. Taky čekej, no. Já jsem teleportnu, jo. Jasně. Pozdě. Tak zkusím. Nic. Tak čekej, jo, portnu se. Dobře, a dám si tady spawn point. Ty vole, já jsem přes ten deadpoint neviděl, ty vole, jak si mám vypnout? Tady asi ne. Já musím vypnout ty deadpointy, já tam... Jseš tam? Tu knížku nechám. Zase popadáš. Ještě ty knížky tu. To už asi na mě třeba. Jo, vidíš, já jenom potřebuji vypnout ty deadpointy, protože mi tam hrozně špou. Warp map. Ne. Controls, ne. To jak to mám vypnout? Detaily. Sakra. Nic. Square map. Že i takhle to možná šlo, kaž. A, nic už je tam nevidím. Ty mi se tam netrefím takhle, ty vole. Ty vole, zase těsně na okraj. Jak se mám trefit? Poradíš nějaký styl nebo? Náhoda. Nice, dal jsem to. Ty vole. Tak co tu máme dál? Klíč? Počkej, co jsi tam dal? Tady jsou dvě. Tohle. A nyní zase typu na tyto souřadnice. Zatěr. A mám teďka 215 FPS. Můžu diktovat? No. Tak. X 1851. Bez zase dáme to před náma. Y 201. A Z-ko 803. Tak vydrž, tak, spam point, taky nezapomeň. Leď. Teď jich tam je ještě mít, ty vole. Ty vole, to dá na poprvý, to je šmejt. Čo, tady jich je ještě mít, ty vole. Ty vole, zase na bok. Taky čekej, já jsem to zase trefil na okraj. Budeš něčeho se točit? Prdele. A už to je nefér, že jich je mít, ty vole, ještě. Hej, mě to zabalo půlce letu. Hej no, viděl jsem. What the fuck? Takže teď jsem ani nedostal šanci se do toho trefit? Nice. Kdo jsi zabil ty? Ne, nezabil. Já jsem viděl, že jsi zemřel tak hluboký nad tím. No právě. A nyní jsou tyto souřadnice. Do sebe dáme to před náma určitě, Zepir. Máš? To vidíš, už čakám. 1893. 201. 806. Spam point, co tady napsáno odteď? Už je jenom jediná voda o velikosti 2x2. Tak to je to vždycky měl být jednodušší se do toho trefit, ne? Nebo to je těžší? Nice, na poprvý. A baví mě to, co tebe? No, akorát, když tam budeš nějaké překážky vzduchu, no. Tch. Tak kdy.
No ty jo, a to bychom byli furt ty první. Ale 230 FPS, tak pěkný. Zase tepl jsem X 1926, Y 201, Z 805. Goro. Šťastný let. Dobrý šťastný let. Letí. A ty vole. Dobrý, to jsem se netrefil. A tam jsou nějaký koleje, ne? Máš taky koleje. Nyní jsem. Nevíš, koliká ta už to je místnost? Jo. Počkej, Je co to jsem... šestá. Šestá? Jo, dobře. A bylo jich 10, že jo? Takže už jsme za půlkou. Takže 1968. 201. 804. Na mega zekir. Spam point, šup dolů. A teď to je tam. To je to hnus takhle letě do šikmo. Fuj. Tu máme. Nyní si chvíli odpočinete od pádu z nebe, čekej na mě. Vemte si vozíky a hurá na návštěvu klesničanům, Koro. Čekej na mě. To možná byly ty koleje, co jsme viděli. Můžem? Možná byly ty koleje, jasně, to jsou ty koleje, co jsem tam viděl. No tam je ta vesnice, kde jsme začínali. Ale taky to vypadá dobře, ty stoupy. Ty krása. Tu dám screen. A před náma je vesnice. Začneme zančrovat, protože ti zničí otáčky. Ty šmejde. Co tu máme? Vozíky sem, prosím. To nemůže to být na jeden hit, ten vozík. A, cedulky. Nyní tu bude vaším cílem najít klíč, který je schovaný někde ve vesnici. Pamatujte, bez něj nemáte šanci mapu dokončit. Tak ty se ještě tak díváš do baráku, já po venku, jo? OK, Zekir? Takže tady nic není, tady taky ne. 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 Musíme nechávat otevřené dveře. Dobře, ale jsou vlastně čají ty věci, zase můžou zavřít. Tak to zase Ano. nepomůžeš. Ne. Mám už tu. Jo, kde byl? Dne. Kde? Ah, šikovný. Bo určitě zase jsou řadnice. Jo. Můžu diktovat, tentokrát jsou trošku dál. 800 bloků teďka budeme portovat. Můžu diktovat? No, veď čekám. Takže 2944, máme 2100. 5 a 247. Goran Megazekir a další vesnice. Vítejte v zombie vesnici bez dveří, což je novinka od 1/10. Nyní pokračujte po torčích k druhé polovině této mapy. Tak za chvíli asi jdeme, ne? No počkej, já se chci ptát, co tu mají. O, celkem zajímavé věci. A, už vidí ty další místnosti. Takže tady je takhle zombie vesnice, jo? Tak jo. Můžu? Čekám. Vždyť ti to je něco. 3013. Kolko? 3013. Okej. 3013 prostě. 201. No a 285. Stav bez tíže, jupí. Čirou náhodou se mi tu povedl přesný čtverec. A, to je, že stáme v rohu, OK. Je to přímo u rohu? Ne, tam je blok mezera, ty vole. Dobrý. Hej, mě to dal damage. Taky mě to dal damage, když jsem dopadl do vody. Nevím, Mě to normálně ani obral ne. půl srdíčka. What the fuck? Ale, bude No, noc. si padal šikmo a ta voda nestačila. Vypadal šikmo, tam máš oči full damage. Ježiš, to je blbost.
Ach, naštěstí mě to nezabilo, to je dobrý. Teď jsem na x3063 201 285. Koro. Spam point, sedmá místnost se nějak neliší od těch předchozích. Vidíš, to zastává. Zastává je bok mezera, že jo? Určitě. Tak, a teďka mi to damage nedalo, taky jsem padal šikmo. Takže 3099, 201, 286. Pro jistotu, mám vzhůru, po této už jenom dvě. Je to stáma? Už jsem dali spawn point, Ne, to já pro zabudlo. jistotu, já pro jistotu, jo. A dobrý. Ale další vesnice na levo zekir. Dáme za tou místností. Na předposlední místnost jsem 3159 201 285. Ježíš Maria. A jsme v řiti. Tak já tam mám spam point, takže já budu v pohodě. Ty jsi v řiti. Tak se taky portni. Za co jsem napísal? A musíme se dát gameout jedna asi. Počkej, to už je, tady jsme teďka byli, tady. A tady to pohledně bude další, ne? Předposlední, jasně, to je další, tady ta. To asi bude napsáno. Asi. Nebo nevím, proč. Nebo já jsem ti o bobě řekl, nevím. Ne. Tak, nějaký film musí být. No. No, Já, on se taky neskočil, aha! Tak pojď. Zeky letí. já se tak zabudl, jsem držel nějak toho Dčko. Do poslední místnosti se dostanete přes 3169 201 283. Řekni mi ty čísla. A dobrý. Tak čekej na mě zase. Já se tak to portnu. Nice. Spawn point pro jistotu. Zase mi tu na úplnou nahoru povedl čtverec, poslední místnost. Kde to je? Jo, tam je před dveřma. OK. To dám. Nice. A taky je konec. Dokončili jsme to. A další vesnice. Kráči tady se nám asi nepodaří celá mapa, co? Tak se Gratuluji ještě vám. stoupí. Gratuluji vám, povedlo se vám dohrát moji další mapu. Její jméno je Akácia Wood Map. Doufám, že se vám tato dropper mapa líbá. Dal jsem si s tím fakt dost práce. Ty kráso. Celkem jsem tu položila neuvěřitelných 133 352 bloků. To je zatím nejvíc ze všech map, co jsem vám kdy poslala. Tak doufám, že se líbila. A zase někdy u další mapy. Ahoj. Tak, Kir. Dám asi game mode 1, ne? A nějakou miniaturu slušnou. Kde seš? Hej, a ty sloupy vypadají fakt zajímavě, ty krása. Vaše ty šejdry, co dělky jsou tak trošku. Jo, vidíš, možná bych se mohl dát šejdry. Já mám trost je... Asi já Tam ty si hraj. odrůst. Vidíš, to ještě ani stažení nemám, ty se ještě musím teprve stáhnout. Zatím mám akorát ty čokapik a ty, co jsem měl předtím. Kde jsi tak, Kir? Zorkni se. To jsme zase tak daleko od sebe nebyli, já jsem byl možná trošku vejš, jenom. Kráme tu screen, takhle? Já si trošku Dáme budu... fouvečko ještě. Quake Pro? Máme screen? Tak jo, tak mi to dá pro něček. Končíme, děkuji vám za skrytí, doufám, že se vám video líbilo, pokud nás zapomeňte odnotit, rádi se našeho nocím přečteme, jestli ta mapa mrtě líbila, co to by Zekir. No, pohoda, ještě kdyby nějaké překážky po vzduchu. Tak třeba bude někdy zase taková mapa s překážkama. Zatím tam teda žádná takováhle dropper mapa nemám. Ano, zatím žádnou takovou dropper mapu nemám, ale třeba někdy časem přijde. Tak můžeme si stěhnout.
Hrál ve Dress Jokeru. Klidně. Co? Do Library, do Dropper. To je celkom, tam je 50 map. Napadaně. Ty krása. No, tak uvidíme ještě. No, a víš, za jak dlouho jsme to stihli? Hodně rychle, zkus si tipnout. 20 minut. Ty vole, ty jsi mej, že tady tam máš někdy časomíru. Je. Yeah. Že máme přesně 20 minut a 12 vteřin teďka právě. Jsi žovado. No, a zase teda někdy u další parkour mapy nebo jakýkoliv mapy zatím. Ahoj. Tschüss.